Zdravím vás, jakožto i mého dnešního hosta při, dá se říct, po dlouhé době dalším Radimovým žhavým čili pokecu. Peťo, ahoj. Ahoj, Radime. A děkuji ti, že jsi přijal pozvání a prosím tebe, představ se lidem, kteří tě neznají, aby věděli co, kdo, no prostě o tobě všechno. Takže moje jméno je Peťa Schejbal, jsem z Ostravy a jsem výrobcem omáček Chili Peterson, které jsou tady před náma. Teď nevím, co mám říct. Cokoliv. Jako, hele, nemusíš třeba říkat velikost spodního prádla, to lidi asi zajímat nebude úplně. Ale... Jo, no, tak ty omáčky se snažíme dělat hlavně, aby byly z čerstvých surovin, aby tam nebyly žádný Ečka. Takže vlastně jste taková, dá se říct, domácí výrobna. Ano, jsme určitě vyrábíme doma s taťkou teďka. Začali jsme to teda dělat s kamarádem v roce 2015. Aha. Takže už máš teda skoro 10 let historii. Jo, 10 let to bude, no. Jo. Tak to už je docela dlouho. No, hele, ono to odpovídá, protože vlastně jedna z tvých omáček, která se jmenuje Spečený Indián, jo, což vždycky nevím proč, přitom myslím na místo Jana Husa. A to je jedno. A ten Spečený Indián je pro jich lidí kultovní omáčka. Jo. Já když jim řeknu Chili Peterson a řeknu Spečený Indián, jo, ty vole, to znám, to je dobrý. Jo, tak ono, ten název je takový, že jo, to je Spečený Indián, to zní, to jako, takových moc omáček není s takovýmhle názvem. A je výborná, no, je ta první omáčka, kterou jsme vlastně začali dělat a vlastně kvůli té omáčce tohle celé vzniklo. Jo, že to právě kamarád si to dělal doma. No. A já jsem ji ochutnal a říkal jsem si, ty brdo, jakože tohle je fakt dobrý, jakože takovou omáčku jsem prostě nejedl a zrovna v tu dobu jsem potkal takový svýho kamaráda ze střední školy, který byl potravinový technik a tak jsme si řekli, hele, tohle prostě zkusíme to, proč by ne? A Spečený Indián byl na světě, no. No tak to je skvělý a vlastně takže to bylo úplně první, s čím jste začali. Jo, no, my jsme, to bylo 2018, 2017 jsme to začali jakoby nějak, to začalo krystalizovat ten projekt, jak to udělat, co do toho všeho přijde, ladili jsme to, no a 2018 jsme jeli na první trh jenom s tou jednou omáčkou. Fakt jsme měli jenom tu jednu omáčku a to bylo všecko. Jako, a i tak jsme prodali, já nevím, 20 lahviček, tak jsme si říkali, jo, ale dobrý, ty brďo, jakože aspoň něco, jako jo. Takže to hnedka to mělo úspěch. Takže to nemáš teda jako hlavní zaměstnání, ale máš to jako, dá se říct, něco jako vedlejšku spojenou s koníčkem. Jo, tak ano, tak to jako, teď už to mám jako hlavní zaměstnání. Teď to mám hlavní na zaměstnání, teď už mě to jako živí, neříkám, že mě to úplně uživí, mám ještě důchod invalidní, ale už se to dá, tak třeba před roka by se to ještě nedalo, to jsem ještě pracoval a dělal jsem to jakoby koníček prostě k práci, ale pak vlastně jsme začali s kamarádem a ten už to nedělá bohužel. Musel opustit firmu a tak když mi to spadlo do klína, tak jsem si řekl, tak teď se rozhodně, buď to budeš pracovat a chili skončí, anebo bude chili a přestaneš pracovat. A jakož tohle chutnalo tolika lidem, že si řekl, tohle nemůžu opustit, tohle prostě lidem nemůžu udělat, přestat vyrábět Indiána a i ostatní, nebo Fruity Démona, to jsou kultovní omáčky, které fakt jako chutnají spoustě lidem a mám na ně dobrý ohlasy. Takže jsem to nepustil a tak už to teďka dělám prostě naplno. Na plný koule. Na plný koule, no. Jako, určitě tam jsou ještě nějaké jako rezervy v kapacitách, určitě jsme mohli vyrábět ještě víc, ale věnuju se hlavně tady tomuhle teďka. Jasně. Hele, ty jsi říkal jako, že Ostrava, ale ty vůbec nemluvíš jako, že bys byl Ostrava? No, nemluvím jako Ostravák, rodiče jsou z Čech teda. A já jsem původně ze Zlatých Hor, kde se teda jako mluví nejspisovněji u nás. Tam jako fakt krásná čeština, tam se jako pozná. Ale nejsem Ostravák, no, úplně rodilý. Jsem náplava. Já vždycky, když Ostrava, tak jediný, nebo první, co přede mě vyskočí, tak to je ahoj Moniko, ahoj. To na mě vyskočí kamarádka Monika z Ostravy. Jo, a to je takový expert a to je prostě Ostravačka jak cip.
Jo, no. Píče sem, píče tam a tak dále. Prostě. Jo, tak to já prostě taky mluvím, to jako jo, to já jsem pochytil, jo, ale ne úplně, ty krátký zobáky, to mi moc nejde, no. No, já jsem se tomu jako divil, ale pak jsem zjistil vlastně, že Ostraváci tu píču ani neberou jako sprostý slovo. Ne, to je jenom taková, jak má někdo nebo slovní doplněk. Prostě, ano, to je prostě ostravský slovní doplněk. Tak jako, místo říkat je lepší říct píčo. No hele, ale to právě vlastně, když jsem tenkrát se seznámil s tou Monikou, jo, tak ona vlastně tenkrát něco říká, proč zrovna já? A já jsem ji chtěl tak vytočit a já jsem říkal, já vím proč. A proč? Já jsem mi to na svá řekl ostravský a říkal jsem mi, bosi pičo. A víš co, ona na to. A ty piča, už jsem se bála, vole, že řekneš něco prostýho. A já jsem byl úplně mrtvý, teď jako jsem nebyl schopný mluvit, no a od té doby tak už tu tak beru tak nějak trochu jináč. Jo, no a Ostrava je krásná, to je hezký město, takový průmyslový, já mám rád ty cihlový domečky, má to své kouzlo Ostrava, určitě. Tak určitě, já jsem tam byl několikrát, jo, taky jsem tam i něco vyhrál, vlastně s tebou jsem tam dělal loni ten rekord. Jo, letos budeme zase. Letos budeme překonávat, ještě uvidím, protože nemůžu sehnat morugy, tak možná budeš jíst karolínky, protože ty mám. 10 karolínek mám, jako tyž mám připravený, ty jsou jako jo, ty jsou, ale morugy zatím nemůžu sehnat. Jestli je seženu, budeš jíst morugy a překonáš rekord, jestli ne, tak vytvoříš nový rekord v pojídání 10 karolínek. Tak to beru. No, jen tak, když jsme teda u těch karolín, no, tak já teď zvažuju, ale prostě teď mě ukecávají, abych v říjnu zkusil překonat světový rekord pojídání karolín. A tam je vlastně 100 karolín za nějakých 25,5 minuty. No, ty jsi mi to zmiňoval, když jsme se o tom minule bavili, tak tohle budeš mít takový předtrénink. Víš, těch 10 karolínek, to do sebe naházíš jak nic, budeš vědět, co to udělá a pak 100 karolínek za 25 minut to bude Tak uvidíme, no. No, tak. Hele, já ještě takhle jednu věc. My tady jsme, ještě dokud to máme teplý, já bych rád ochutnal. My jsme to musím zmínit, máme opět natáčení v klubu cestovatelů v Brně. To je naprosto úžasná restaurace. A mají tady pak, to už jsem říkal minule, mají tady všechno dobrý. A my jsme dostali na ochutnání Vindalu a Peťa, jak správný Magor, si nechá dát taky stejně jako já tu největší top pálivost. To něco uvidíte, jo. Výrobce omáček snáší pálivý. A jsou zvědavej teda, co to s náma udělá. Já taky. Voní to teda úplně krásně a fakt můžu doporučit klub cestovatelů, výborná hospoda. Měl jsem tady jordánské jehněčí a tak jdem na to? Jdem na to, tak na zdraví. Na zdraví. Tak se já jsem zvědavej teda, opravdu já jsem tady Vindalu ještě, jo vlastně jednou jsem ho měl, ale ne to nejpálivější. Ale výborný. Ale teda nešetřili chlapci na čili. My jsme jim moc co do toho dali, jako pálivýho. Dobře pikantňoučký. Po tebe. Ten nájezd je solidní. Já si za chvilku vysleču. Protože je to pálivý. Jako není to, ne, jako je spíš, že to fakt jako najíždí docela jako rychle a jako docela, ale jako dá se to. Dá se to, není to jako nic, z čeho bych úplně to, ale možná se začnu trošku potit. Ale to u mě běžím chili. Tak já si dám ještě, je to fakt dobrý, chutnám to. To je prostě indián, to je prostě úplně... Taky mám rymičku. A škytavku normálně. Teda? No. Pardon. Teď tady budu dělat, že toho snesu víc než radím. Ale to jako není pravda, rozhodně nesežeru 10 morů za sebou. Jako to opravdu nedám. Jo, lidi. Jo, a mají to dobrý. Já jsem normálně dostal škytavku, jo. Ty brďo, ale to budeš mít pálivější podle mě než já. No to nevím, ale mám škytavku, tyjo. Přátelé, fakt mám krásnou škytavku. Tak budete mít na videu uškytaného Radima. Už je to tady. No hele, a zrovna se tě přitom zeptám, ty říkáš, že máš invalidní důchod. No co máš, prosím tě, nebo... Já mám cukrovku, už 32 let to bude, teďka to bylo v koncem února. A mám to neuropatii, odcházejí mi nervy v nohách. Takže přestávám cítit prsty na nohách a takový blbě se mi to hojí. A jako je to takový, že ta prognóza není úplně nejlepší. Jako víš, že to je
že už se to nevylečí nikdy, že to není jakoby vylečitelný, že se to nikdy nezlepší, už nikdy prostě tohle půjde. Prostě je to takový, že když si to nebudu hlídat, tak jednou přijdu o nohy a že to takový, jo, že to takový. Takže se mnou si to musím hlídat, no, trošku. Takže každý máme nějaký svůj kříž. Jo, máme, no, jo. Jo, no. No a čili ti jako trochu pomáhá u zdravotního stavu? Čili je super na krevní oběh a tady na tohle, že to srdce aspoň funguje jako líp. Určitě. Jako já se dost hýbu, takže tomu to pomáhá. Ale a mě to chutná, mně to přijde, že to jídlo je potom mnohem zábavnější, že z každého jídla si uděláš zážitek najednou. Jo? A někdy malej, někdy velký, ale je to úplně. A ještě je to zdravý. Jo? Ještě je to prostě. Je to sranda. No a tvý jako nejoblíbenější chili jídlo? Moje oblíbenější chili jídlo? Ale tohle je hodně blízko tomu. Vindalu mám fakt rád. Jako, protože to je spečený indián je tím hodně inspirovaný. Je to hodně podobný a tam pak rád, ale nejlepší chili jídlo, hele, co mi fakt chutná. No. Já vím, že to bude znít hrozně, že tady propaguju jakoby svoje omáčky, jako. Jo. Ale tady tohle v zeleninovém salátu s jogurtovou zálivkou, Fruity Demon, klidně lžíci, no. Je to super, je to fakt jako, fakt mi to hrozně chutná. No jo. A pak ještě, co mě velmi překvapilo, tak sweet kill s perníkem. Normálně jakoby do pečeného perníku místo marmelády, totální dělo, úplně fakt čuměl jsem. Sám jsem si říkal, to není možný. Doporučuji, kdyby tady měli perník, tak vám to uchávám, protože to je fakt jako dobrý. Kdyby tady měli jako něco takového perníčko nebo na brownies je to super, s horkou čokoládou. Mňam, teda. Jo. No a jako tvůj nejoblíbenější tvůj výrobek? To je těžký. Já si jako, to je jak kdyby si řekl, jaký máš nejoblíbenější dítě. Jo, když jich máš 5, tak to tak není, ale co si myslím, že jakoby, nemám nejoblíbenější, protože fakt používám všechny, ale nejlepší si podle mě myslím, že je Fruity Demon. Jo, že jako Indián je boží, Indián je jakoby super, ale je tam toho moc, mně to přijde jako, že jako je tam toho moc a správně, ale ten Fruity Demon to jsou jenom papričky s octem v podstatě, tak je to kombinace 6 papriček s octem, což je jako strašně jednoduchý jako a stačí. Jako stačí jak pálivostně, tak chutí, dá se to dát do spoustu věcí, jak k masu. A už jako pálí solidně, už to má jakoby, už jsou tam morugy, jolokie a už to má jako. A to si dáváš to ovocného demona nejvíc na co? Navíc, hele, k čerství zelenině je to úplně super. Jo. K čerství zelenině, fakt jako jakýkoliv, i na maso. Já teda nejčastěji používám chili, já dělám takzvaný toastový test, že normálně na obyčejný toast, prostě máslo, sýr, salám a když ta omáčka s tím není dobrá, tak to je prostě, tak to nemá smysl jíst. Jo. No ale ten chili demon, nebo ovocný demon mě zaujal. Dal bys mě trochu na lžičku. No jasně, určitě, prosím. Samozřejmě. Ten jsem právě neměl. Jo. Tak. Je to teda kombinace 6 papriček, jsou tam žlutý a oranžový habanera, jsou tam jolokie, bílý, broskvový a žlutý a žlutá moruga. Samý dobroty. Jo, právě. Je to zalitý sherry octem. Jakým? Sherry ocet. Aha. Je to speciální ocet, necháváme si ho posílat ze Španělska. Je to jako docela drahej, ale je skvělý. Je to jako, dává tomu, tady si dám lžičku. Jo. Tady si dám lžičku, já ti tady dám. Jo. Já ti tady dám trošku. No. Počkej, moc se mu nechce, ale to přijde, jo. Dám ti tak, aby jsi to užil. Jo. Už neškytáš, takže. A ono to přejde, to mě se dá. Jo, hele, tohle není žádný extrém, jo. Můžu? Můžeš, určitě. Voní hrozně příjemně. Ale hodně výrazně.
chuť citrusová a má takový hodně pomalej nájezd. To je libová záležitost taky. Jo. To se dokážu představit, to by bylo dobrý i na hermelina grilovanýho. Jo, určitě. Rozhodně, jejda. No, tak tam jsem to ještě neskoušel, jako. Kamarád si to třeba dává ráno do snídaně do medových kroužků. Aha. Jo. No, ono by to bylo Takže zdravím Matyho, dobrou chuť. Je to výborný. No a mě už se spravilo taky to skytání. Jo, je to dobrý. To jsem rád. No, tak. ale tady to je hodně příjemně ovocný. Jo, takový krásně výrazný. Je tam, jako já tam úplně nejvíc tam cítím tom asi tu žlutou morubu. Jakoby ovocně a na druhém místě to tam takhle, jak tam cítím, tak to je ta Jolokia Peach. Jo, to je tam hodně výrazná. Jo, to je, když to člověk krájí ty papričky, to tak voní těma, když je to Jolokia Peach, tak to fakt voní broskvově, jako člověk řekne, to není možný, a jako fakt, že jo, jako. Je to krásný chuťově. Hele, když se bavíme tady takovýhle příjemné věci, tak když odpomíneme chili, jaký je tvý nejoblíbenější jídlo bez chili? Hele, asi vepřoknedlo zelo. Prosím? Asi vepřoknedlo zelo. Klasika. Jo, klasika. Jo. A pak ještě mám rád jako houbový risotto. Jo, To taky můžu. Houby, to jako mám rád. Ale vepřoknedlo zelo, už jde u mě jako dlouho. Když se to udělá dobře, to je prostě mega žrádlo. A hlavně to jim, protože k tomu si nemusím dávat chili omáčku. Jo. Hele, měl jsem knedlo zelo s chilím. Jo, to já věřím, ale k tomuhle já to nemusím mít vůbec. To se radši opepřím. No, k tomu není potřeba životně, já jsem to ochutnával. Jak jsem ochutnával, abys měl takhle. U mě neexistuje jídlo, ke kterému bych neskusil experimentálně chili. Jasně, jo, to určitě. A to je, musím zaťukat, jedna z mála věcí chili, který se hodí absolutně do všeho. Zkusně říct, kam se nehodí chili. No to jsme taky jako uvažovali, ale fakt se to dá do všeho. Fakt jako se vším je to... Jo, máš no, tak chili, záleží v jaký marmelády. formě. No, záleží v jaký formě, že jo. Takový to sušený, to se dá dát do čehokoliv, jako v podstatě. Jo. Na každou tajolča to zmizí ve všem, ale člověk to jako, že ani nepozná, že to tam je chuťově a pálí to pak dobře úplně. No, třeba takový zázvor, tak ten se do všeho nehodí. No ano, jo, protože výrazně chuťový, že jo. No, ale chili, to můžeš naprat kamkoliv. To je pravda, můžu doporučit. Mám jako, ke každý té omáčce mám takovej vždycky speciální recept, který by nikoho nenapadl, že se to do toho dá dát a úplně výborný. Jo, třeba ke spečenému indiánovi na tvarohový koláč, normálně na cheesecake, normálně fakt, je to, nevěřil jsem tomu, přišel s tím paní doktorka naše, a že se to dává na tvarohový koláč, tak jsme to zkusili na cheesecakeu. Já bych si to, mě to nikdy nenapadlo, ale je to fakt dobrý. Když jsme to pak zkusili, fakt je to hrozně dobrý lidi. Spečený indián a cheesecake. Zkuste to. No, to věřím, protože jsem si zkoušel dát chili do tvarohu a do buchet. A pak jo, to je dobrý. Jo. No. A jen tak mimochodem, jaký jsi měl jídlo, který je nejvíc extrémní? Jako nejvíc pálivý? Nebo... prostě extrém. Extrém, ty brďo. Pro každého je extrém něco jiného. Asi, ty brďo... Jako takový ty žížaly, co jsme jedli, když jsme byli malí, tak to jako taky chuťovička, ale nejvíc extrém, no asi šneky. Šneky. Jo, to mi přijde jako, že šneci. No. Živý? No, jako... To byl vtip, to. Vypadají dost živě, když jsem to jedl, jako byli mrtví, ale jako nevím, no, už bych to asi nejedl. No, nechutnalo. Já potřebuji, aby to vypadalo, aby to v hlavě bylo tak nějak to šneka, bych asi už nejedl. Nebyl to dobrý. Nebo ne, že dobrý, není to... Nebo to je jak něco kalmar, takový tuhý prostě... Tuhý, ono záleží, jak se to připraví. Přesně, taky. Asi nebyl dobře připravený, no. Jakože byl tuhý a blbě se to jedlo, jo. Jako. Ale třeba taková šnečí paštička, tak to je dobrůdka. A to se jen rozpadá. No, to věřím, neměl jsem nikdy, takže nemůžu soudit. Takže... Já ti, když tak až narazím na nějakou dobrou, tak ti... Jo, určitě, budu jedině rád.
A prosím tebe, já se vrátím k tomu tvýmu chili, jak takhle vyrábíš. Vlastně ty jsi tenkrát už jedl chili jako takový, nebo se tomu dostal jenom... asi, já jsem jako nejedl úplně, nikdy jsem to neměl, vždycky jsem si říkal, že to jakoby že mě ta pálivost, že mám citlivý jazyk, takže mi ta pálivost, ty kusy, tu chuť jakoby zastře. Jo, ale právě pak jsem jednou ochutnal morugu na zmrzlině, kamarád mi právě dal a pak mě to chytlo. A pak jsem ochutnal Indiána a už to jelo. Pak jsem to začal, hlavně když jsem začal jíst chili, tak se mi začalo chtít vařit. Jo, začal hledat ty chutě, zase jsem to začal objevovat a úplně jsem obnovil, začal jsem vařit nové věci a tak a od té doby už to je prostě už to 10 let, skoro. Takže vaříš i doma? Vařím, jasně, ale rád. Jako když mám čas, tak rád uvařím doma. Jo, určitě. Někdy se mi nechce samozřejmě, to si něco objednám. To je takový to, když si v neděli jako uklidíš kuchyň a teď do toho máš začít vařit, že? Říkáš, tak si radši objednám, jako, aby ty 2 hodiny práce přišly v ní več. To ne, jako. No, ale vařím rád, jako mám to rád, vaření je super. To uklízení je nejhorší teprve. No jasně, jo. Na co nejraději vaříš? Nejraději, ty brďo. Já raději čínskou kuchyni, protože to je takový, jako že člověk si udělá nudle a pak jako smíchá zeleninu s něčím, s masem, jo, a je to rychlý, je to takový, že za hodinku má jakoby uvařený a je to dobrý a dobře se do toho, ty chili omáčky se do toho dobře dávají potom. To je pravda. Jo, do ty činy, jakože to je pak je to takový jednoduchý, oni to mají takový připravený, aby se to do toho dalo krát hodit, jo. Když to dáš, že Indiána je to hnedka z Číny je Indie, takže... Já jsem s tím jako v té kuchyni moc netal, nějakou zeleninu, nějaký bramburky k tomu, masičko nakrájet, a je to. Masičko, jo, tam masa musím, já bych bez masa byl marnej. A myslíš, že bych tě mohl požádat o jednu takovou věc, jak ty vlastně vyrábíš ty omáčky, ty je vlastně i vynalezáš, že jo? No jasně, jo. A myslíš, že bych tady pro lidi a pro naše diváky mohl říct nějaký tajný recept na nějakou omáčku, něco? Jako na nějakou omáčku? No. Nějaký tvoje tajemství, myslíš, že bych nám mohl prozradit? No, určitě bych začal s kombinací, nebál bych se používat hořčici, jablka a rajčata. Z toho nikdy nemůže být nic špatného. Takže to... A pak už je jedno, jaký koření, jaký máte rádi, to už si pak uděláte podle sebe, ale tyhle 3 ingredience vám udělají dobrou omáčku vždycky. Takže mám hodit do velkého kotle, vysypat pytel jablek, nasypat tam kejbl kremský hořčice, jo? No, tak podle chutí, že jo, jako. Já jenom říkám, že když člověk chce udělat dobrou omáčku, tak když použije tyhle 3, jako nějak rozumně, tyhle 3 ingredience, tak vždycky bude dobrá. Ať už do toho dá jakýkoliv koření. Jo, to je jenom taková moje rada, že to jsou fakt jako, všechno. Takže prostě nebát se. Nebát se. Jo, zkoušet to taky. My jsme měli štěstí s tím Indiánem, že se ten recept jako na začátku už povedl. Sice to bylo jako, už to byl okopí, už to bylo, jako bylo inspirované jiným receptem. Že se na začátku povedl, ale udělal ten standard hrozně vysoko. Mě teďka trvá udělat omáčku novou jako 2 roky. Jo, aby to chutnalo, protože to člověk má nějaký nápad, teď ho rozvede ten nápad a 10krát se to nepovede, jo, než se to vyladí k tomu správnému. Jo, jakože to není, ale protože jsme začali s vysokým standardem, jako nemůžu udělat horší omáčku než je Indián. Jako, tak to je pravda. Jo, že všechno to ostatní musí být už jedině stejně dobrý nebo lepší. No a ty máš těch Indiánů víc druhů, že jo? No máme originála, který vlastně byl první, tady ten s který jsme začínali, ale on je hodně jednej. Jo, takže jsme museli udělat tady extra pálivýho hnedka potom, protože toho Indiána lidi snědli za 14 dní, protože je přestal pálit, že, samozřejmě, tak jsme udělali toho pálivějšího, kde už je teda moruga i rolky navíc, kromě habaněra. No a takže to pálí díl, to je o něco víc, že když člověk sní jídlo s Indiánem, tím extrautem, tak to cítí ještě 5-10 minut, takže je pálivýho. No pak máme česnekovýho, to je takový střed, tam je 4krát víc česneku než v těch ostatních a pálí tak nějak mezi, je tam 6% habaněra tam je. Pak máme ještě limitku, ten je s kopřivou, pak máme limitku s CBD a pak limitku jako limitku.
Ten je o něco pálivější, je tam větší procento česneku a kopřivy a je to taková jakoby speciální. Ale ty děláme jenom jednou, asi 100 lahviček ročně, od každé a takže to je všechno limitovaný. To je limitovaný, no, protože oni, je s nima problém, no, je to drahý, ty ingredience jsou na to a blbě se to schání. Zrovna tady na tyhle. Hele, a jak říkáš o tom extra pálivým indiánovi, toho tady máš taky? No jasně, samozřejmě, chceš ochutnat, no jasně. Já jsem měl klasickýho, měl jsem česnekovýho, ale extra si nějak nepamatuju, že bych měl. Možná jo, ale to vypadlo, že bych ho ochutnal. Jo, určitě, jenom to tady otevřu. Takže spečený indián extra hot. Extra, přesně tak. Tak, chceš kapnout, nebo chceš na lžičku? Tady si na lžičku. Tady, tak, pardon. Jo, v pohodě, tak. No, jsem teďka nebude chtít týct, tak počkejte, lidičky. Musíme to zaštěrchat. Tak. Pojď, nechce se mu. Už ještě chvilku. Tak, prosím. Děkuji. Není ho tam moc, krásně voní. Líbá to čůvně. Tenhle skvělý domarinát, na maso jenom tak potřít. No, už příjemně pálí. Na stejčka, takový. Jo. Takový dobrý, takový. No tak pro tebe, co je pro tebe málo, že jo? Pro tebe to je pálí všecko málo, to je jasný, jako. Ale pro nás normální, už to pálí docela dost. Pozor, jak jsem tady dneska dostal škytavku, tak já jsem naposledy před týdnem dostal škytavku z jalapeňa. Ty brďo. Já jak jsem se nějak nakladil, bral jsem antibiotika, tak teďka mám škytavku vždycky po prvním soustu, mě to je úplně jedno. A dám první sousto a mám škytavku. A přitom mě to, že by to pálilo moc. No jasně, já mám taky mám podobný problém, že jako mě to třeba v puse nepálí, ale hrozně se potím, že to teďka určitě vidět, že já se potím, ale jako já to necítím nějak, že by mě to jako nějak extrémně pálilo. Jako. Jo. No ale to jsou odezvy, to jsou tělesné odezvy, které jako nesouvisí s tím, jako, že by to člověk vydržel nebo ne, ale to tělo vlastně reaguje na ten kapsaicin. No jasně, jo. Ale právě já se zmíním o jedné věci, co teď říkal, že vlastně jak jsi zmínil, že točili, že to, jako že si myslel, že to přerazí a tak dále, ty chutě, to si spousta lidí si myslí, že když si dají pálivý, že tím přerazí chuť všeho ostatního, ale za prvý, vlastně pálivý to není chuť. Pál je pál, ale není to chuť. Chuť je sladká, je slaná a tak dále, že je 5 základních chutí, no ale tohle to není chuť. A druhá věc je, že vlastně ty, když si dáš vlastně to chili, který prokrvuje, vlastně ten kapsaicin prokrvuje, on ti prokrví i ty chuťové pohárky a ty máš mnohem intenzivnější vnímání těch chutí. Jo, ano, je to tak, že, ale tam jde o to, že ty lidi to neumějí správně vyslovit, že oni prostě, je ta bolest, že jo, ta jim to zaplaší, ne, že ta chuť toho pálivýho, ta bolest, že oni vnímají tu bolest, že je to pálí, že je to bolí na jazyku a nevnímají tu chuť, že jo. To mistrovství, to jezení v chili je v tom, že tě to pálí a i přesto jsi schopný vychutnat tu chuť, nevnímáš tu pálivost, nebo ji vnímáš, ale řekneš si, jo, to je tam navíc, aby se mi otevřely ty pohárky, chuťový a pak si to můžu vychutnat, že? Přesně. A právě čím víc chili, tím víc vnímáš ty chutí. A takový ty skalní chili žrouti, tak oni už nepotřebují třeba tolik soli. Ano, jo. No jasně. Protože ono to je tak výrazný, že tam stačí jenom špetička soli. A pohoda. No jasně, jo. No ale teď ještě jedna věc, jak vlastně další věc je takový předsudek u lidí, že jim chili zhorší zdravotní stav, jako může něco zhoršovat, ale to by musel mít člověk buď to těžký postižení ledvin, nebo vím, že na žlučník, že to není, že na žlučník, že to lidi, co mají problémy se žlučníkem, že nesmí moc pálivý. Teda. Žlučník a slinivka taky může dělat
Jo, ale ty třeba to cukrovku. Ale ne, jako cukrovka není problém, že? Ne, žádný problém. Spíš naopak, já si myslím, že to právě, že jakoby tím, že to podporuje ten metabolismus, zrychluje, že taky pomáhá té cukrovce. Přesně. Jo, jakože to tělo pak jako reaguje rychleji na ty věci. No, a to... Máš rychlejší metabolismus cukru. No jasně, no rozhodně, že celkově jakože to člověk zpracovává rychleji, no. A což si myslím, že jako jedině dobře. Jo, jedině dobře. Teďka z moderní technologií máme inzulíny, máme měřáky, tak se to dá jako dobře. Takže kde je nemocný, tak se nemusí bát, čili máš to i ty ověřený, nejenom já, nejenom i dalších. Ale... Určitě si myslím, že, že není třeba se toho bát vůbec. A i když máte nějaký problém, dá se začít, jako člověk nemusí hnedka jíst ty nejpálivější věci pro boha. Tady máte celou škálu prostě jemných, pálivých, kde to čili se dá dostat jakoby do těla úplně jemně a stačí to. Jako, jo. Člověk se nemusí jít do extrému jako ty. No každopádně můžu říct jako další věc, s tím chillem to takhle souvisí, že nejenom, že to chutná, nejenom, že to pomáhá jako se zdravím, ale ono to vlastně i zabíjí v nás to, co je špatný. Jo? A to nejenom bakterie, ale i některé druhy karcinomů. Mm-hmm. Jo? To se mě na tom hrozně líbí a teď mě řekni, je nějaká jiná rostlina, která umí tolik věcí, co chili. Ty brďo, napadá mě, já nevím, to je těžko říct, ta kopřiva je hodně silná bylina taková, konopí je hodně silná bylina taková, že má jakoby široký to, ale rozhodně ne v jídle, rozhodně ne takhle, jako že by člověk snědl plod a bylo by to takový... To nevím, jak by to dopadlo, kdybych zežral talíř konopí. No, ale česnek třeba je takovej hodně podobný, jako jo, že to je, že jak je chili, jak mají chili v zahraničí, nebo tak tady to u nás tady jako to není naše, že jo, chili jako není úplně, je to sem dovezený. My máme česnek, což si myslím, že je hodně podobný. Jako dělá to jinak česnek než chili. Chili je takový jakože hodně intenzivní než česnek. Ale česnek myslím, že je takový podobný. Určitě, že tyhle jsou takový. Ale je to od cestovatelů. Cestovatel vám řekne, když budete mít sebou chili a česnek, tak vás nikdy, nikde, žádný bakterie nepřekvapí. Jo, na těch cestách. Jo, že když si do toho dáte chili a česnek, tak to bude vždycky cajk. A odkud ty vozíš česnek do těch tvojich omáček? Česnek, já mám dodavatele český. Já doufám, že je český. Pan dodavatel je Čech, tak doufám, že je český. Jo, český česnek máme, no. Jo, my snažím se od lokálních. Papričky teda máme z Jižní Moravy, z Jižního Slovenska a z Mělníka, tam někde od Mělníka, od Palita. A tady se dobře na Ostravsku se to moc nedá pěstovat, no. Tam není úplně na to. To jsem se právě chtěl zeptat, jestli něco pěstuje. Hele, jako jestli si tak jeden keřík, dva, co mě jakoby tak baví, ale jinak tam se to moc nedá ve velkým. Jako 2 sezóny po sobě, když jsme začínali, tak jsme chtěli pěstovat. Tak nám jakoby hodně kytek pošlo a už radši si to nechám vypěstovat, než abych potom brečel. Jo. A klukům to jde, musím uznat, že klukům to jde, že fakt jako, co se dá vypěstovat na Slovensku, já bych si mohl nechat zdát jako na Ostravsku. Určitě. Jo. A tvoje nejoblíbenější chili paprička je která? Kdysi to bylo habanero, červený, no. Ale teď už jsem na jolky, žlutá jolča, ale ňamínka. Jako jo, mně se líbí, ona má takový pomalý nájezd, jo, i chuťově, ono všechny ty jolky jsou chuťově docela pestrý, jo, a pak, že jolky je, teďka žlutá jolky je, teď si na to fakt jako ujíždím. No hele, a jako habanero i jolky, ani paradoxně chutnají nejvíc bílý, obě dvě. Jo. Ty bílý, ty jsou hodně zajímavý. A například u toho bílého habanera, tak tam já si nemůžu pomoct a tam vždycky jakoby v tom ocásku vzadu cítím jakoby trochu laníže. Ty brďo, jasně. Takový zajímavý hodně. Tak to mě nikdy nenapadlo, ale je pravda, že bílý habanero, jestli jsem tak jednou v životě, že úplně se mi nedostalo do ruky ta paprička, takže nevím. A teďka si třeba adžiny jsou dobrý. Adžiny papričky. Hodně do ovocna. Hele, a ty jsi tady měl nějaký, teď mě říkáš, že tady máš i něco čipotlovýho nebo něco? Ano, mám tady čipotlovýho, chceš ochutnat? Je to čipy, je to naše loňská novinka, ještě nemá úplně etiketu, jo. Ale snad na tom. To ti musím říct jeden krásný vtip a psal mě jeden fanoušek a ptá se mě, kde by zehnal semínka čipotlí. Jo? To jako, hele,
Když si koupíš sušený čipotly, tak jako tam ty semínka jsou, ale obávám se, že z toho uzená paprička nevyroste. No, ale víš, jaký by to bylo krásný, kdyby to rostlo. Hele, až to někdo vyšlechtí, tak to budu pěstovat doma, jako, to rozhodně. A ty čipotly bereš kde? Já ty čipotly beru, jak on se ten obchod Jenom tě přeruším, pro ty z vás, kdo neví čipotlí, co to je, tak jsou to uzené chalapeňa. Vlastně správně. Ano, přesně tak. Můžeš, máš naloženo, dej si, je fakt jemňoučka. Jo, můžu. Je to asi naše nejjemnější, ještě si s ní trošku hraju, myslím, že může být pálivější o něco, ale zase mi se tam nechce přidávat, jsou to jenom čipotly, jako i na pálivost, i na chuť. A oni nepálí za stolik, jako jo, čipotle, a tak se mi tam nechce... No. Hele, tohleto na sejry. No jasně, jo, to je vyloženě. Na sejry. Jo, už vidím jako třeba bagetku, trochu bylinkového másla, na to trochu třeba perštějna nebo nějakého dobrýho čedaru a podstatě to. Jo, tady tímhle, jo, to v podstatě, když chceš udělat z něčeho uzený, nějakou uzenou omáčku nebo je o něco oudit, tak tohle je úplně ideální, lehce opikantnit, do ďábelky, skvělý úplně. No a bylo by to dobrý i jako třeba grilovaný klobásky. No jasně, určitě. To je ještě, ona nepálí tolik, že se ještě může dát k párku nebo k něčemu jako kečup, jakože to ještě není úplně... Třeba takového Indiana Extra Hot, abych už úplně k párku, jako to si člověk dá tak 2x, 3x a jako stačilo, si myslím, že už ta pusa bude pálit hodně. Ale a tady ty čipotly teda, ty jsou hodně uzený, ty jsou hodně příjemně cítit. Jo, právě. Tam já jsem právě, když jsem tuhle omáčku dělal, tak jsem chtěl právě vystihnout tu chuť těch čipotlů i tu pálivost, proto není tak pálivá, protože oni čipotly jako jsou jemný, že jako chalapeňa jsou jakoby jemňoučký. Jemňoučký, no, že to není jako žádný extrém. Ale mohla by pálit víc, na to, že je to omáčka, by mohla pálit trošku víc. Ale i tak je to jako příjemný, jakože šimrá lehce. Je to takový čuču, ale ta chuť je taková nádherná, plná, výrazná. Jo, a tady tohle to máš sladěný úžasně, tam bych, já osobně bych tam vůbec Dobře, já si nechám poradit, já jsem rád, že každý na to máme jiný pohled, na ty. Já bych ji ocenil víc pálivou, ale zas je to taky, no. Já jsem se ještě chtěl zeptat, Radime, máš to taky z pálivosti, že máš den, kdy tě nic nepálí a pak máš den, kdy tě pálí i ta nejméně pálivá věc? Tak hele, úplně, že by mě pálila ta nejméně pálivá věc, vyloženě ne, ale... Tak ty máš ten prach taky posunutý někde jinde. Trošičku, no, ale je pravda, že přesně jak to říkáš, jeden den chroupu na chuť 5 samotných morůk. Jo, a mám to na chuť třeba, no prostě to chroupu jen tak. Jo. A druhý den si dám trochu nějakého čili prášku do polívky a mám pocit, že mě to rozseká. Jasně, jo, takže jo, to jsem rád, protože taky to mám takhle, že prostě některý den si dám King Demona tamhle a prostě říkám si, tyjo, pohodička a jsem jako úplně v klidu a některý si dám Chipotle nebo tady ten Sweet Kill a úplně si říkám, tyjo, mě zhoří pusa jako dneska, no hele, proboha. Tohle jsem si ještě uvědomil, já mám takový zdravotní čili kapky, který beru vlastně ráno na lačno. Jo, a to je jako, to není jako trénink nebo tak, ale to je prostě, je tam trochu čili, je tam trochu česneku taky a prostě takový jako jemný poměrně. A taky se mě už 2krát stalo, že mě z toho na lačno chytli křeče. Jasně, no. Normálně si můžu dát prostě kolik chci a nic, ale 2krát já myslím, že scípnu. Já jsem tam seděl zkroucený a říkám, ty vole, co to je? Jo. Takže nejseš sám. Jo, tak to jsem rád, že ona je nás víc, ona je to takový, jakože fakt jako není to, že každý den člověk sní ty extrémní dávky, jakože se to nedá úplně jako vždycky. Ne, hele, jeden kamarád ode mě bral takový druh extraktu slabšího, jo, a dává si ho běžně, ale taky říká, že čas od času se mu stane, že si ho dá a že prostě, že mu to udělá křeče, jo, průjem na záchod a že na půl dne mimo provoz. Jo. Takže jako prostě... Čili zdar. No, to je individuální a podle mě to je hodně záleží na tom, jak se člověk vyspí, jakou má náladu, jestli není ve stresu a tak dále. Jo. Co jsi jedl třeba dva před tím. Já si tady dám ještě trochu toho Vindala, jak jsem dostal. Mě Vindal je skvělý, musím uznat, že jako tady vaří parádně. Ještě.
Mě to tady krásně voní do zobáku, víš. No mě taky právě, tak já si dám taky. S kuřátkem pěkně. Jak tady ochutnáváme, jsem dostal trochu hlad. Tak, no to chili podporuje. Chuť k jídlu. Ale topí. Topí Vindalu, dobře. Dobře. Musím tady doporučit opravdu v klubu cestovatelů, tady si můžete říct o Vindala, jestli jste to 1, 2, 3 a tak dále, my jsme si dali to nejvíc. A potom vám doporučím ještě jednu věc. Je to India Butter Chicken, indické máslové kuře. To je božský pokrm. To určitě ochutnejte a tady mám hrozně rád, ty to vlastně nemůžeš mařínkovou limonádu, tady je hodně sladká. Jo, já jsem si, já je tady mám a je dobrá, je výborná. Že? Tak mi to přijde jak žvejkačky Pedro starý. Jo, ano, jo, sedí. No, hele, ještě bych se zeptal, kde ty všude prodáváš ty tvoje omáčky? Tak, my nemáme kamenný obchod, a jako tím, že to prodávám z domu, tak to ani nemůžu prodávat někde po obchodech, jakoby to, takže jezdíme na trhy, takže akce, každý víkend někde jsme na poutích, na trzích. A hlavně jezdíme Moravu, teda, ať to nejezdíme prostě, ať nenajezdíme tisícovky kilometrů, takže tady na Moravě nás můžou lidi najít. Když tak máme, na Facebooku se většinou dozvědí, kde jsme zrovna tenhle týden. Jo. Takže já dám do odkazu, já dám do popisu videa odkaz na Peťovy stránky na Indiána. Kdybyste se s ním někdy chtěli potkat na živo u stánku nebo tak se podíváte, kde je a budete moct s ním i poklábosit. Že jo? Jo, určitě, rozhodně, budu rád, přijďte se podívat na náš stánek, je to docela show, takže... Super. Omáčky jsou skvělý. No, hele, pomaloučku budeme končit. A chtěl bys lidem zkázat něco? Já bych vám chtěl zkázat, ať se chili nebojíte, je to skvělá potravina, trošku to pálí, ale vždycky to přejde a je to zdravý. Dobrá. Ale ty jsi ještě neochutnal to chutney. Jo, chutney ještě. Takže než to ještě zavoláme, tak ochutnáme chutney. Je to vítěz chili produkt roku 2023. Aha. Takže loňský vítěz, takže vůbec se toho neboj. Počkej, tak, a vůbec se toho neboj, máš tam to hodně. No, to voní. Jo. Je to karamelizovaná cibulka, jsou v tom čokoládový habanera, joloky a morugy, třtinový cukr, zase ten sherry ocet z toho Španělska. Pak je to ňamínka. Skvělý do burgerů. Ty jo. Na maso. Ale zítra máme mít návštěvu, kde k nám přijedou na burgery, tak já si od tebe jednu Jasně, jo, tak koupím. To je tvoje, tady tahle stát, to si můžeš nechat. Děkuju. Ty jo, ta je úžasná. Jo, i příjemně pálí, jakože to není úplně jako jenom taková sladoučká ta marmeláda cibulová, ale příjemně pál. A má teda úspěch, jako musím znát, že to je takový příjemně sladký, vzadu na kyslost, do toho ta pálivost, do toho ta chuť cibulky. Jak ta cibulka smažená, tak je tam i závan cibulky syrové trochu. No, tak na hranici je to udělané, že to není úplně do hněda skaramelizovaný, je to jenom tak akorát. Jo, to se povedlo, to jsem rád, to musím uznat, že jsem měl trochu strach, když jde člověk s novinkou na trh, tak si řekne teď, jak to dopadne, teď do čeho má člověk investice, práce, teď to nechytne, ale obě loňské novinky se chytly, takže děkuji všem zákazníkům, jste skvělí. No, takže tady jsme si pokecali vlastně s Petrem Sejbalem, neboli chili Peterson nebo Peterson? Chili Peterson. A když budete chtět něco od něj koupit, tak se podíváte na stánky a je to podle X odborníků jeden z nejlepších výrobců omáček v Česku. Takže vám děkuji za přízeň, děkuji vám za všechno, doporučujte nás dál
lajkujte, sdílejte všechno a těším se s váma na shledanou u dalšího videa. Čau, čau, čau.